Dobré dopoledne. Tak my vás znovu vítáme na IPO. Na 23. ročníku. A aby jsme teda dlouho nezdržovali, tak bychom hnedka chtěli pozvat naší porotu sem na pódium. Zatleskáme. Takže dobré dopoledne v porotě. A rovnou přistupuji k tomu, abyste se nám nějak představili. Dobré dopoledne, já se jmenuji Teresa Tomusinová a věnuju se hře na zítřivou flétnou a klasickou kytaru. Já přeju dobré dopoledne, já jsem Šárka Drexlerová, už 15 let hraju na violončelo a nějakým rokem se snažím hrát na kytaru a hraju ve svém komorním orchestru. Dobrý den, já jsem Kristof Pol, taky hraju na violončelo a zpívám. Dobrý den, já jsem Pavel Cisary, když jsem 11 let aktivně hrál na klavír, pro radost jsem si to doplnil kytarou, dneska už můžu sílu jenom kapli svatého Vojtěcha v Praze třeba na Balkáně a jsem tajným ctitelem oddílu Lumturo, který tímto zdravím, který mě jsem nominoval. Nedávnost oddílu Lumpur je založená na tom, že jsou tam velmi krásné a sympatické světlušky, skautky, rovelky, rovelky a z té chlapecké a mužské části jsou to hoši velmi sportovně, hudebně a jak jsem aktuálně zjistil, i ta dnešní naladění, opravdu zbudíme a sympatii. Tak jo, tak děkujeme i vám. Tak můžete se odebrat na vaše pozice, od kdy budete vlastně hodnotit všechny zúčastněné díly. Děkujeme. Tak a teď...